Ahoj, zdravím všichni na kanále Otevřete oči a poznejte pravdu. Možná si říkáte, kde to vlastně teď se nacházím. Tak jsem ve Versailles, jsem v Paříži a jsem na cestě služebně do zahraničí a udělal jsem si takovou krátkou zastávku. A včera jsem byl na Eiffelovce, nechám tady záběr, a jak je osvícená, jak svítí hodina hvězdami. A proč dělám tenhle krátký vstup? Je velice zajímavý, že až tady vlastně na prohlídce Versailles jsem zjistil, že celý vlastně tenhle ten zámek, tady ta nádhera, málem byla zničena při revoluci v roce 1789. Jak asi víte sami, tak byla francouzská revoluce. A to, co je zajímavé a to, co jsem zjistil vlastně až tady při prohlídce, tak tohle všechno bylo v podstatě několik let opuštěno a poslední člověk, který to dal vlastně dohromady, se zafinancoval vlastně opravdu Versailles, tak byl Rockefeller. A když se podíváte vlastně, kdo řídí události posledních dní, kdo řídí vlastně celý tady ten celou tuhle taškařici okolo covidu a všechno okolo, tak se můžete podívat, že to vede všechno k těm velkým společnostem, kteří řídí jezuiti. A jak víme vlastně, tohle to jsou ta největší židovská jezuitská sionistická rodina Rockefeller z Očernov. Takže jestli jste někdo byli ve Versailles, tak až tady jsem vlastně zjistil tuhle tu vlastně taškařici, že právě v tom roce 1780 je po velký vlastně revoluci, kdy padla Bastila a tak dále a se vlastně stala jedna zásadní věc pro křesťanský svět. A tuhle tu událost asi natočím ještě z jiného místa. Tak jenom vám tady ukážu pár záběrů. Ještě přímo z Versailles, je teda neskutečná zima, fouká to tady a je fakt hrozná zima. Takže zkusím najít nějaký místo a dotočit vlastně druhý vstup tady z Paříže. Tak toto je prosím můj druhý vstup z Paříže a vidíte za mnou architekturu, kterou asi známe úplně všichni. A chtěl jsem doříct vlastně tu myšlenku, co se vlastně odehrálo. Z tohoto místa ono to totiž tak trošku souvisí. Politicko-náboženská moc, která až do roku 1929, vlastně kdy Mussolini vlastně nechal podepsat Řím vlastně Lateránskou smlouvu, která vrátila vlastně pravomoci Římu. Vidíte architektura podobná Bílému domu vlastně ve Washingtonu, vidíte podobná architektura Bílému domu, já tomu říkám Bílý dům Vatikánu. Tak vlastně to, co udělal vlastně v podstatě Mussolini, že v roce 1929 vrátil moc římskokatolické církvi papejství. A my víme, že tento moment začíná právě tím, že začala francouzská revoluce 1789 a Francie zažila neobvyklé probuzení tehdy a zažilo vlastně i zrušení otroctví. Málo kdo si uvědomuje, že vlastně vedla vlastně celá ta revoluce i ke zrušení otroctví a těsně předtím vlastně před touto vlastně revolucí vlastně zrušila Francie ve svých koloniích vlastně i otroctví. A my jsme teďkon otroci hříchu. A já bych tady jako ukázal jedno takový zásadní vlastně počin a to je právě to, co jsem tam říkal vlastně ve Versailles, že tím, že vtrhl vlastně Napoleon jako Francouz na území vlastně italské území, tak v podstatě s generálem Berthierem, který byl vlastně jeho oddaný služebník, vlastně tehdy vlastně zajali a zrušili vlastně tu politicko-náboženskou moc, která ovládala vlastně
v podstatě historii. A my víme, že všichni králové, kteří vlastně sloužili tomuto světu, tak oni měli velký strach z papežství. Oni měli opravdu velký strach z papeže. A to, co tady vlastně ukazujeme na kanále Otevřete oči, je, a už jsem to říkal několikrát, že máme před sebou zjevení 17.12, kdy 10 králů, kteří jsou možná i jeden z Francie, kdo ví, jeden z Anglie, kdo ví, ale rozhodně jsem tady ukazoval mapku vlastně těch 10 správných celků a těchto vlastně 10 mocností vlastně bude brzo vládnout celému světu. Bez ohledu na to, jestli jste křesťané, muslimové, židé, a to je úplně jedno, nebo šintoisti, buddhisti, je to úplně jedno. Prostě těch 10 vlastně územních celků bylo předpovězeno apoštolem Janem, když mu vlastně anděl ukazoval vlastně konec světa. No a my se můžeme podívat okolo sebe, protože tady máme krásný výhled z tohoto města. A vidíme tady vlastně celou Paříž jako na dlani. Tak celý svět v podstatě, celý svět brzo uvidí vlastně tuto mocnost, která vlastně se spojí s těmito 10 krály. My říkáme adventista 7. dne, že to bude vlastně papež. A on bude vládnout celému tomuhle světu. A je to úplně jedno, jestli jste v Praze, jestli jste v Paříži, nebo jestli jste v Londýně, nebo v New Yorku. Prostě to tak Bible předpověděla. A z tohoto místa říkám, že jsem velice rád, možná to zní zvláštně, že se ty věci urychlí. Možná to zní zvláštně, ale já jsem ten první, kdo by chtěl vyhlížet právě k nebi. Ne ke kostelům, ne k chrámům, ale k nebi. Odkud přijde sám Ježíš, odkud přijde vlastně z velké dálky, přijde až ze souhvězdí Orion, jak tomu věříme. A vlastně celý svět, celá tahle planeta, nejenom Paříž, uvidí přicházet Syna člověka v moci a slávě, obrovské moci, haleluja. Kristus přijde brzo. A věřím tomu, že covid to celé jenom urychlil. Covid jenom celé vzal a takhle otočil tím klíčkem, aby se to vlastně celé mohlo vlastně naplnit. Takže jsem moc rád, že jsem částečně pracovně vlastně ve Francii, následně budu vlastně ve Španělsku, udělám možná vstup ještě z Barcelony, kam vlastně mířím. A chtěl bych, abyste všichni se zamysleli, že to je úplně jedno, jestli jste Francouzi, Angličani, Češi, Američani, Japonci, ale že opravdu pán pánu a král králu brzo přijde. A všechny tyhle ty chrámy, ať už je to Versailles, nebo Notre Dame, nebo Sacré-Cœur, to je úplně jedno. Prostě všechny tyhle ty věci, které jezdí obdivovat tady tisíce turistů z celého světa, kteří se na to přilepují, jaká je to nádhera, tak nezůstane kámen na kameni. Přesně jako řekl Ježíš, když stál druhý vlastně chrám vybudovaný, tak řekl, nezůstane kámen na kani, na kámen na kameni. Všechno to tady vlastně zbořím, až přijdu a nastolím své království. Království míru, království pořádku, království harmonie. Takže to je můj druhý vstup z Paříže a přeju vám všem krásný den. A říkám, je to tady krásný, ale co na oko nepřišlo ani na rozum, to nás čeká vlastně v nebeském království. Takže těším se na to, až se potkáme všichni v tom nebeském království. Tak ahoj.